Čau lidi, tak jak se dneska máte? Dneska jsem si nepřipravil ani žádný téma. Jak jsem zjistil, tak tou pravidelností jsem na sebe uplet pěknej bitch. A myslím bitch, a ne bitch. Řekl jsem 10, 20, 30. A jelikož únoru 30 nebylo, tak jsem řekl 1. Sakra, já jsem si měl vzít volno. No ale to je jedno, protože já nemám stejně o čem mluvit. Tak samozřejmě vždycky se něco najde, ale momentálně to nechci probírat. Takže tenhle 1. únor to bude pěkně krátký. A konečně i já budu mít nějaký vlog, který je krátký a bude se počítat jako další vlog. No, a to je pro dnešek všechno. Takže čau lidi, mějte se hezky a zatím. Děkuji. Díky.